CS Film premiéra. Hele, tady je nějaký památník. Do, ku, ku, ha, m. Petra a Veronika bydlí na jednom pražském sídlišti a ze všeho nejraději si chodí hrát k tetě Emě, která žije v malém domku se zahradou. Z Bradavice, chlup. To je ale divný památník. Právě tady ve sběru najdou starou knihu plnou receptů a když podle jednoho z nich vaří, zjistí, že to není jen tak obyčejná kuchařka, ale čarodějnická kniha plná receptů na kouzelné lektvary. Navaří tedy do zásoby různá zvětšovadla, zmenšovadla a měnidla a pustí se do experimentování, které v okolí způsobí pořádný zmatek. To si nachystala pro něj? Premiéra na CS Filmu v neděli 12. dubna v 16 hodin.